Právě se nacházíme v sále doktora Renera v Dolních Dunajovicích, kde se koná sváteční košt vín. Vydali jsme se proto s naší kamerou právě zde, kde má tato bohatá vinařská tradice hluboké kořeny. Jak dlouho se pořádá košt vín tady v Dolních Dunajovicích a jaký je hlavní záměr? Pokud se bavíme o mikulášském koště, který jste dneska navštívili, tak ten se koná asi po 12. Je to taková, bych řekl, jenom místní výstava nebo přehlídka vín, kde se sejdou místní vinaři, zahrádkáři, pěstitelé, révy, výrobci prostě vína a zhodnotí si prostě ty mladá vína, která jsou aktuálně, bych řekl, teďka se čistí, připravují se, vyvíjí se. Kdo je pořadatelem akce a kdo všechno se vlastně podílí na dnešním programu, dnešním večeru? Pořadatelem akce je vinařský spolek Dolní Dunajovice. Jsou to nadšenci vinařští, kteří v úzovkách se přetvořili z bývalého zahrádkářského svazu, který vlastně už nefunguje. My tady pořádáme v obci 3 akce každoročně. Tradiční výstavu velikonoční, potom vínobraní, které přetváříme pomalinku na takový dožínky, trhy, něco takového a ten mikulášský košt v období tady toho Mikuláše. Kolik účastníků obvykle přiláká tento košt vín a jaký je ohlas mezi místními? Účastníků bývá kolem 100. Je taková zajímavost to, že bývá i kolem 100 vzorků, takže co, jak se říká, lahvička, to účastník. A je to vlastně spoustu těch vzorků, 80% asi jsou místní z Dunajovic a nějakých 20% jsou Vlasatice, Hustopeče, Mikulov, něco málo z Březí a máme tady pár vzorečků z Rakouska. Jaká je rozmanitost vín na dnešním koštu? Zmiňoval jste, že jsou tady různá vína i rakouská. Mohl byste specifikovat konkrétněji? Naším největším zastoupením i na velikonoční výstavě, i tady na tom mikulášském koštu je Riesling vlašský. To je naše tradiční odrůda a to zastoupení vlastně v tom počtu je největší a potom jsou to Millerky, Kivečka, muškáty, červená vína, růžová vína, palavy, tramíny, rýňáky, silvány, těch odrůd je prostě strašně moc, ale ten vlašák hraje opravdu jako prim. A co se týče těch rakouských vzorků, tak jsou to převážně veltlínské zelené, Grüne Veltliner. Všude se linula vůně vína a akce přilákala opravdu hodně zájemců a nadšenců z řad místních i ze širšího okolí. Lidé přicházeli se svými přáteli, aby vyzkoušeli různé vzorky vína a zároveň si mezi sebou popovídali. Zmiňoval jste vinařský spolek Dolní Dunajovice. Zajímalo by mě, kolik čítá celkem vinařů, vinařství. My tady máme spolky v obci 2. Jeden je vlastně Dunajovské kopce spolek vinařů, který čítá 15 vinařství. To jsou profi vinaři, kteří se zaobírají opravdu jako, bych řekl, tou profi sférou, produkují ty vína všichni oficiálně a tak dál. A pak tady tenhle malý vinařský spolek, který čítá nějakých 20-25 členů a to jsou v uvozovkách takový zahrádkáři, malovinaři, milovníci vína. Milovníky vína se to tady jen hemžilo. A které víno chutnalo nejvíce? Které víno je vaším favoritem dnes večer? Tak dneska jsem ochutnala pálavu, hibernál, sauvignon a asi ten sauvignon. Víceméně jsem ochutnal už od každého něco a favoritem asi vlašák. Tak začali jsme bílými víny a mám tady kamaráda, který je vinař a který dělá své vína, tak doufám, že jeho víno poznám. Začali jsme suchými, takže vlašák jsme zkusili, Riesling rýnský a jdeme teďka na Millerku a co nám chutnalo od vinaře pana Schumana, Riesling vlašský. Jaká vína může vaše vinařství dnes na dnešním koštu nabídnout? Jaká vína zde tedy mohou hosté ochutnat? Od nás bílá vína dneska jsem dal pouze a ani přesně už nevím, co jsem tam nachystal. Millerku, Veltlin, vlašák, myslím, že Rulandu šedou, pálavu, takový průřez několika vzorků, ale ne celý sortiment, 6 vzorků. Jaké je vaše oblíbené víno? To vám řeknu úplně přesně, dobré. Dobré a nejlepší, když je suché. Ale nemám jakoby, spíš nearomatické odrůdy, ale jestli je to Veltlin, vlašák, silván nebo červený, to je mě celkem jedno. A v sále to žilo. Hosté koštovali bílé a červené nebo ochutnávali gastronomické speciality. K příjemné zábavě přispěla také výborná cimbálová muzika, jež hrála s nadšením a melodie se nesla celým prostorem. Tradiční moravské písně doprovázené zvukem cimbálů, houslí a kontrabasů vytvářely autentickou atmosféru, která dokonale doplňovala slavnostní náladu večera.
Scéna koštu vín tady v Dolních Dunajovicích poprvé, a nebo je to stálá akce, na kterou jezdíte? Je to taková stálá akce, my jsme tady už, myslím, po třetí ročník a jinak se účastníme jiných akcí, které tady Dolní Dunajovice pořádají. S jakým repertoárem jste dnes přijeli tady do Dolních Dunajovic? Pokud se hosté baví, tak většinou hrajeme pro hosty to, co si přejí. Je to hudba, která je tady přímo z Jižní Moravy. Nevyhýbáme se hudbě i ze Slovenska, Maďarska, k tanci, pokud budou mít i zájem, takže se těšíme, pokud se to tady trošičku rozjede a lidé si i zatančí. Hudba hrála, hosté se bavili, košt vín v Dolních Dunajovicích byl určitě příležitostí utéct od každodenního zhonu a naladit se tak na správnou předvánoční atmosféru. Blíží se čas Vánoc. Jaké víno by se hodilo k obdarování našich nejbližších, abychom jim udělali radost? Moravské. Jakékoliv, ale moravské. A dobré.